Horké letní dny doslova vybízí k venkovním sportovním akcím a pokud se jejich organizace spojí s charitativní činností, je to dvojnásob záslužné. Přesně s takovým smyslem vznikl fotbalový tým Šachtar Bo Ostrava, který založili hokejisté Ondrej Šedivý, Roman Šturc a Matěj Stránský. A právě Ondrej Šedivý je tím nejpovolanějším, který může zhodnotit charitativní zápas, který proběhl v sobotu 19. června v jeho rodném Bohumíně. Tak vyšlo počasí, bylo teda až moc teplo, takže hodně lidí bylo i u vody, si myslím, ale vybrala se neskutečná suma, což je moc pěkné a akce se povedla. Tak první akce byla 2 roky zpátky v létě. To bylo taková jenom jak kdyby zkouška, jak to bude fungovat a vybrala se ještě pěkná suma 150 tisíc. A tak nás to nakoplo, že v tom budeme pokračovat s klukama. Pak jsme si vlastně založili oficiální název Šachtar Bo Ostrava a teďka už jsme to i zapsali jako spolek a už máme i účet svůj, takže chceme to posouvat dál a dál a doufám, že to půjde. Všechny hokejové fanoušky jistě zajímá, kdo všechno je součástí týmu Šachtar Bo Ostrava a jak a kde si Ondrej vybírá nové rekruty. Je to podle toho, jak my se vlastně už tak 5 let scházíme na fotbali vždycky po sezóně, takže my tu komunitu máme dost velkou, jsou to víceméně, jak jste viděli, kluci zatím tady z kraje, ale dneska už jsme měli fotbalisty Honzu Laštůvku, Jirku Cupu, a takže myslím si, že to portfolio máme dost široké a je z čeho vybírat. A opravdu je z čeho vybírat. Součástí týmu a jedním ze zakladatelů Šachtar Bo Ostrava je i útočník Matěj Stránský, který se teprve nedávno vrátil z mistrovství světa v Rize. Byl jsem jedním ze zakladatelů s Ondrou Šedivým, Romanem Šturcem a mojím bratrancem Mikulášem Rimlem, který vlastně zašli jsme teprve 3 roky zpátky, začali jsme chodit hrát jenom fotbal, parta kluků a potom se naskytla situace, že jsme mohli jet do Bohumína vedle do Zablatí a pomoct holčičce a takhle to začalo a měli jsme nápad, že bychom to mohli opakovat každý rok a teďka se to snažíme tak nějak pomalu realizovat a snažíme se prostě napraskat ty víkendy každé léto, aby jsme pomáhali dobré věci. Jedním z dalších členů týmu je i hokejový brankář a bývalý reprezentant Jakub Štěpánek. No, tak já se znám s klukama vlastně, že se stručníkem Děšedějo a tady s klukama z okolí chodíme hrávat víceméně každou středu fotbálek, takže přes to léto a prostě se mi zeptal, jestli by si chtěl jít zahrát, já jsem souhlasil a bylo z toho krásné odpoledne. Tak já si myslím, že to je chvályhodná věc, vždycky se vyberou nějaké peníze, věnují se na dobrou věc, takže to prostě v dnešní nelehké době třeba pro rodiče, kteří neměli takové štěstí, jako třeba my ostatní, tak si myslím, že to je ohromná pomoc a doufám, že každá koruna jim prostě ten život nejenom usnadní, ale prostě i ulehčí. Jednou z nových tváří týmu je fotbalový brankář a opora Baníku Ostrava Jan Laštůvka. A já se rád zúčastním každé takové akce, která jde na podporu něčeho dobrého a jsem velice rád, že jsem se zúčastnil, protože myslím si, že se vybrala velice zajímavá částka, která pomůže malému chlapečkovi a kluci, kteří založili tady tuhletu akci, klobouk dolů, protože opravdu to má nějaký smysl a já jestli budu moct, tak se budu zúčastňovat po každé. A smysl to opravdu mělo. Pomáhalo se malému Kubíkovi, který se bohužel narodil předčasně a trpí dětskou mozkovou obrnou. Vybralo se celkem 191 tisíc a vybíralo se tady pro Kubíka malého, takže je to taky Bohumíňák a myslím si, že byli spokojeni. Součástí celé akce byla i dražba fotbalových dresů, mimo jiné slavistického Ondřeje Lingra nebo bývalého útočníka Milana Baroše. S dražbou pomohli i sami hlavní aktéři a celkový výtěžek se vyšplhal téměř na 200 tisíc, které poputují na pomoc s léčbou malého Kubíka. A jeho rodiče měli z takové částky opravdu upřímnou radost. Ptáte se, jak to hokejistům vlastně v kopačkách a na trávníku jde? Ondrej Šedivý se jako správný kapitán týmu postavil do útoku, aby na něm ležela zodpovědnost za střílení branek. Já jsem vždycky hrál útok
a baví mě to tam, baví mě dávat nějaké ty góly, takže šance tam byly, ty góly tam nepadly až potom z penalty, ale jak už jsem zmiňoval, důležitý je ten výsledek na té výsledné částce. Kanonýr Matěj Stránský nastoupil v obraně, nebyla ho tam škoda? Ne, já jsem dřevák, takže já radši tam stojím na stoperu a tam mě to baví a dopředu se neženu. A já si moc s tím míčem netýkám, takže jsem uklizený a radši se snažím bránit, takže opak než to, co v hokeji a baví mě to. Brankář Jakub Štěpánek se do branky na rozdíl od kolegy Dana Dolejše zrovna nehrnul. Já vždycky hraju na hrotu ve fotbale, protože já jsem jednou vezl do brány a zlomil mi prst, takže od té doby se tam už nestavím a prostě na fotbale jsem vždycky hrot. Jako. A byl to dobrý krok. Štěpánek se postaral o dva góly. Jo, trefil mi to dvakrát do hlavy a jako, ani jsem to nečekal, ale dobrý. Ostatně i Jan Laštůvka nastupoval na opačném konci hřiště, než je zvyklý. Jo, už jsem dlouho nehrál v útoku, ale když se aj za Kubina tým jsem hrával v útoku při tady těch exhibicích a já když je nějaká akce, tak se do brány vůbec absolutně neženu, protože mám toho pokrk za celou kariéru a dneska bohužel jsem sliboval gól, nevyšlo to, ale já doufám, že jestli bude nějaká akce v zimě, tak jim to ukážu na ledě, no asi. Jedna šance tam byla, ale asi jsem se nesoustředil, nebo jsem spíš ukázal, jak to proměnil naši hráči v Baníku asi a snad to nebudou mít za zlé, to je samozřejmě forek. Bylo podle profesionálního fotbalisty znát, že se po hřišti prohání hokejisté? No, trošku jsem si všiml, že to běhání je trošku jinačí, že to jsou normálně běhací skříně, ale kluci jsou fajn a já říkám velký klobouk dolů doza, že pomáhají těm lidem a další akce je za pár dní nebo za pár týdnů a já doufám, že budu moc rád se tyhle akce zúčastním. Jan Laštůvka byl jedním z těch, kteří sami pomohli při dražbě dresů a vydražený artefakt pak věnoval fanouškovi. No a jaké plány má Šachtar Bo Ostrava do zbytku léta? Teďka máme další akci, máme 10.7. v Darkovičkách, tady kousek. A to bude poslední akce toto léto. Měli jsme v plánu teda víc akcí, ale tím, že byla doba, jaká byla, tak se to těžko plánovalo, ale další léto se chceme do toho obout, pokud to bude možné a udělat, dejme tomu, 4 akce a uvidíme, jak to půjde dál.